už si to bude vidět, ale Alísek tam pozoruje zajíce. Ukazuju mu ho, lítá po celý louce, paradoxně okolo zajíce vůbec ho neviděl. Až jsem tam hodil kámen, tak teprve ho spatřil, to je lovec první třídy. Prostě domestifikovaný zvíře, no. Teď si ho neohroženě prohlíží z dálky. To jsem si asi měl vzít židli. Zajíc už ho vidí. Asi mu půjde naproti Ariskovi. Jo, nevidí, on je otočený zády. Tak budeme bez oběda, no.